Před více než 2 měsíci, přesně to bylo 15. května letošního roku, jsme vám poprvé představili další varianty osobního vozu Favorit. Jednalo se o Favorit kombi, dále furgon a jistě zajímavou verzi valníčku. Ale motoristy především zajímá základní model Favoritu. Dnes je 1. srpna, což v mladoboleslavském AZNP znamená první den po celozávodní dovolené, a tedy první den, kdy se měla rozeběhnout sériová výroba dlouho očekávaného automobilu. Dnes od rána u nás v redakci zvonily telefony a téměř v každém druhém telefonátu padlo alespoň jednou Škoda Favorit. V této chvíli už jsme u prodejny Mototechny na Jarově a já se ptám, a určitě ne jako první, máte favority? Ne, favority nemáme. Kolikátý jsem dneska v pořadí, kdo se takhle ptá? Podle mýho odhadu tak dnes 35. zákazník, který se dneska ptá na favorita. No na jednu prodejnu a za pár hodin je to dost dotazů. Víte aspoň, kdy přijdou favority? Zatím žádné informace o dodávkách jsme ještě nedostali, takže nic nečekáme. V prodejnách tedy zatím mnoho informací nemají. Zajeli jsme tedy pro další odpovědi na ředitelství Mototechny. Takže kdy se budou vozy Favorit prodávat? No, my jako Mototechna máme předběžně potvrzenou z AZNP dodávku 9700 automobilů Škoda Favorit na třetí čtvrtletí. Přes urgence však zatím nemáme potvrzené dodávky do jednotlivých měsíců, ani neznáme přesný den, kdy by měly být dodávky do naší sítě zahájeny. Jak to bude s cenou? Jak jsme informováni, cena pro automobil Škoda Favorit ze sériové výroby zatím ještě nebyla stanovena. Zalistoval jsem si v této souvislosti denním tiskem z první poloviny února letošního roku. Čtěte se mnou. Federální cenový úřad stanovil cenu nového osobního vozu Škoda Favorit na 85 tisíc korun. No na to, že se dnes po celozávodní dovolené pustili pracující AZNP Mladá Boleslav do zkušební sériové výroby vozu Škoda Favorit, není prodejní síť státního podniku Mototechna příliš informována o podrobnostech o nové Škodovce, kterou by měli její pracovníci vlastně už za pár dní prodávat. Kdy přesně? Ani výrobce nezná jednoznačnou odpověď. Jedno je ale jisté, nejprve musí být dokončena ověřovací série čítající 2,5 tisíce vozů. Dnes překročil celkový počet favoritů magickou hranici 1500 kusů a budeme-li ode dneška denně přičítat více než 100 vyrobených vozů, není moment dodávek do tržní sítě už příliš vzdálený. A to je dobře, protože zatím s nabídkou osobních automobilů nemůžeme být rozhodně spokojeni. Co máte dneska za výběr? Dneska momentálně byly nějaký 105, ale jinak je všechno vyprodáno, nemáme ani kolo. Inu, zdá se, že Favorit přichází v hodině 12. i když pozor, první den sériové výroby přinesl i momenty, které neuklidňují. Třeba ve formě stále ještě chybějících brusek stosu hostivař, problémů kolem technologie na výrobu převodovek, neujasněností dodávek řady dílů, zejména z autobrst Jablonec nad Nisou, dosud neoživené linky montáže agregátů italského dodavatele, prostě problémů dost a dost, i když slovo vedení mladoboleslavské automobilky je plný provoz nejpozději od 1. září stále platí.